Jednou z dalších pozic je volný set, který se ve vývoji objevuje v období třetího trimenonu. Set je pozice, kterou často zaujímáme během dne. Proto je dobré ji zařadit do tréninku a naučit správnou korekci a držení jednotlivých segmentů. Pokud máme dolní končetiny mírně natažené, cvičíme s náklonem trupu dozadu. Lze využít kladky či pružné tahy a cvičit v několika variantách. S izolovaným pohybem horních končetin, tedy pohybem v otevřeném kinematickém řetězci. S pohybem horních končetin dohromady s náklonem trupu. Tento pohyb se využívá i jako nácvik techniky při veslování. Dále můžeme využít izolovaný pohyb jednotlivých končetin a fázický pohyb horní končetiny do abdukce s rotací trupu. Všechny pohyby se dají kombinovat i s pohybem dolních končetin. Pro cvičení v sedě platí stejná pravidla jako pro cvičení v ostatních symetrických nediferencovaných pozicích. Je zapotřebí uhlídat centrované nastavení hrudníku, pánve a krku. A stejně tak i ostatních segmentů.